right side. Tried to get it to his teammate. And that didn't work. Now the Czechs with a chance. Jager up the slot, shoots, he scores! Things changing on Team USA. Jager started the play in the center ice area. 19-year-old. There he is as he grabs the puck across. Stick checking again by Team USA. Using the defenseman as a shield, he put it between the legs of Mike Richter. And it's now 3-2 early in the third period. Jager grabs the puck. Beautiful wrist shot. Using the defenseman, Chris Chelios, as a screen. It's now 3-2. Jager. Stále Jager. Goal! Obrovská radost na lavičce příbuzných českého týmu. Jaromír Jágr dává svůj první gól v olympijském turnaji a dává ho způsobem typickým, včetně toho pozdravu. Salut, 2-1. Jágr nabírá rychlost přes střední pásmo. Tamer se proti němu nechytá. Jágr, nádherná akce a je to gól! Červené světlo sice nesvítí, ale tam zřejmě brankový rozhodčí se nechal unést tou nádhernou solovou akcí Jaromíra Jágra, který ve finální fázi oklamal i obránce Chrise Tamera, který ho zná ze společného působení v Pittsburghu. Tak se podívejte. Tak konečně se Jarda Jágr dostal do plných. Podívejte se z brankové, z vlastní brankové čáry až do útočné branky, na útočnou brankovou čáru. Natlačil tam levé rameno a takovýhle blapáček. To opravdu je vidět, že Jarda šťastný a že prostě to strašně potřeboval. Americký brankář se právem zpytuje svědomí, protože to byla hrubá chyba po tom nahození, které nebylo nijak nebezpečné. František Kaberle hodil ten puk na branku. Conklin zaváhal a Jágr skvěle objel branku. To, co nevyšlo Dvořákovi v první třetině, se teď podařilo Jágrovi, který objel klec, a zaplať pámu za ty jeho dlouhé ruce, protože Jágr stačil ten obrat. Je v dobré pozici Shannon. Jeho nahození se odráží a teď může jít dopředu Jágr, podporuje ho Rachůnek a Červenka. Jágr, gól! Konklinovi prošla Jágrova zcela výstrojí. Ten pašerák procestoval přes hranici až do brány a Česko vede 1-0. Pavel Bleskový protiútok. Naši získali puk kolem naší obrané modré čáry. Tam bylo důležité, že Karel Rachůnek se vydal dopředu, že podpořil tu dvojici Červenka Jágr. Tady ještě jednou Američané propadnou a okamžitě rychle startují tři hráči dopředu. Přečíslení 3-2, 2-1. Jágr to vyřešil rychlou silou zápěstím, možná trošku se štěstím procedil ten puk mezi rukou a tělem, to vypadá. Výborně, stačilo dojet ten puk v rohu. Jágrova střela, gól! JJ číslo 2, Jaromír Jágr využívá přesilovku 5-3. Čas 24:47. Ze svého oblíbeného místa Jaromír Jágr si skutečně vybral dobrou hokejku na dnešní zápas. Protože teď se opřel do té rány, to bylo nechytatelné, tam se Conklin sice snažil přesunout, ale nikdy to nemohlo být. To byla výborná rána. Rachunek nabídl Jágrovi naprosto přesně tu střelu na volej. A ještě tam byla možná teč? Já si nemyslím, protože to byla taková rána, která rychle zasvištěla. Zajímavá, ale celkem rozumná taktika. Jágr, gól, hat-trick! Čepice dolů, Jaromír Jágr dává třetí gól. A čepice skutečně létají teď na led arény.
ale závorském zvyku. Hattrick Jaromíra Jágra v národním týmu. Tak to tu ještě nebylo. Krásná kombinace v přesilovce. Vyměnil si pod sklekancem, najel do toho prostoru před brankou soupeře. To bylo moc pěkné. Rozhodčí volejí úpidovou četu, protože bude nuté pozbírat. Podívejte se, jak vystartuje Jágr po té, co nahrál Plekancovi, jak zrychlil, udělal 2-3 kroky před branku. Najednou tam byl úplně sám a dokázal ten puk ještě umístit. Tady zpětná přihrávka a 2 rychlé kroky. Plekanec na to zareagoval parádní přihrávkou. A zase zakončení nahoru. Conklin musel dolů. Tak já si teď tak představuju statek v Nidousích na Kladně. Ten se třese asi tak jako tribuny tady v bratislavské aréně.